známá věc. A tam probíhaly samozřejmě castingy. A tím, jak jsem říkal, že těch dětí nedabuje zas tak moc, takže tuším, že asi všichni jsme dělali castingy na všechny role. Ano, já jsem dělal casting na Harryho Pottera. Já úplně nevím, jak to bylo, ale dodnes si tak namlouvám sám sobě, že to není o tom, že by Vojta tak udělal Harryho Pottera než já. Já si jenom myslím, že neudělal Draka Malfoy tak dobře, jako já. Samozřejmě. Byla tam teda, kromě Vojty Kotka, nějaká konkurence na Draka Malfoje? Máte dojem, že jste se s někým o tu roli třeba jako hádal nebo bral virtuálně aspoň? Nebrali jsme se ani s Vojtou. Upřímně, mě bylo v té době 12 let. Takže, že bych to nějak, říkám, vnímal jsem, že to byla velká role, že to byl velký projekt, ale že bych nějakým způsobem řešil, co se vlastně jedná, že strašně moc potřebuji získat roli, to úplně ne. Já jsem asi řešil domácí úkol z češtiny a zmatiky v té době. A takže jste se ucházel o roli Harryho taky, nebo to bylo, že... Myslím si, že určitě jsem na tom, že jsem dělal castingy na Harryho, myslím si, že to bylo jak na Draka, pravděpodobně i na Rona a tak dále. A věřím tomu, že vlastně všichni ty, kteří nakonec v tom projektu účinkovali, takže vlastně dělali ten casting asi na všechny postavy a mnohdyně potom rozhodli, kdo se na koho nejvíc hodí. Předpokládám, že já jsem byl podobně jako Drako, poměrně smrad jako malý, takže asi to jsem dostal. Takže jste říkali nějaké třeba jejich konkrétní repliky a podle toho se potom vybíral. Přesně tak, byly tam vybrané úryvky z filmu z toho prvního dílu a ty jsme vlastně zkušeně nahrávali a to šlo potom do Londýna a tam to někdo posoudil a rozhodl, co je nejlepší. A tomu se váže otázka, jestli s Drakem sympatizujete. Zároveň i tady nejhlasovanější otázka, do které kole patříte. Takže jestli s Drakem máte něco společného, třeba s Miozou, anebo jestli to vypadá nějak jinak. Já si myslím, že bych skončil s Miozou. A protože tak u Harryho v koleji tam jsou samý špatný životy. Teď jsem naštval větším sálu, co pokládám. Jo. Myslím, že vůbec ne. Tu důležitý jste potěšil, takže pohodně. Otázka, úplně nevím, školní zameták mi dneska dává zabrat, to je přezdívka, tady někoho místního, ještě pořád nevím, kdo to je. Otázka zní... Ať se zvedne, kdo to je. Nějaký z Miozou to bude pravděpodobně. Ptá se, jestli máte rád zelená jablka. Zajímavá otázka, protože já miluji zelená jablka. A pokud si kupuju jablko, tak zásadně zelené. Hmm. Tak to asi máte s Drakem společného víc, než si myslíte možná. Jestli to byla otázka na tohle teda, což já nevím teda, jo? Tak modrý klobouk, která by vás umístil do Zmiozelu, to jste říkal. Jinak jste fanoušek Harryho Pottera? Popravdě. Mě třeba překvapilo, že když mě někdo kontaktoval s Potterfestu nebo s Potterfanu ohledně mého účinkování tady dnes, respektive ještě před rokem, pak teda došlo ke zrušení toho Potterfestu loňského ročníku, kvůli všichni víme kvůli čemu, takový novodobý Voldemort, nemluví se o tom. Tak já jsem překvapil, že se mě nikdo na tu otázku nezeptal, protože kdyby se mě na tu otázku někdo zeptal, který možná dneska ani nesedím, já se musím totiž přiznat, že nejsem velký fanoušek Harryho Pottera. Neodcházejte. Není to tak, že bych si myslel, že to nejsou zajímavé knihy nebo zajímavé filmy, ale že by mě to nějakým způsobem pohltilo. To úplně ne a na to mám doma jiného člena rodiny, takže ten to dostatečně zastává za mě. A znamená to, že jste teda filmy viděl? Knížky četl? Knížku první jsem se snažil číst, myslím, že jsem ji nedočetl. A filmy upřímně všechny celé, protože samozřejmě viděl jsem minimálně Drakovy části nebo ty části, kde Drako vystupuje, ale úplně celé já jsem vlastně viděl necelý rok zpátky před Vánoci, jak to běží v televizi, kde je právě mě přítelkyně, která je velká faninka, tak povinně jsme se koukali v televizi na všechny díly a to bylo tedy poprvé, kdy já jsem asi
viděl všechny díly celé. Neříkám, že jsem ty filmy neviděl předtím, ale bylo to spíš tak, že bych jenom tak to měl jako kulisu a tohle jsme opravdu pozorně se dívali. Já si myslím, že takhle je to v mnoha domácnostech potrovců, že tam je povinné koukání se na filmy a čtení knížek, dost možná taky.